tady Kundura.cz, je tady se mnou Domin. Čes. A budeme vám ukázat, jak natáčíme o freestyle scooteringu, jak něco skáčeme. Sice jsme monstři, tak nám nic neříkejte. Takže Domin natočí, jak pojede Lukáš, potom to převezmu a pojede Domin. Takže čau, tohle je naše poslední, ne poslední, ale končíme toto video a u příštího videa čus. Čes.